Čau, vítám vás u dnešně vedáno a dneska tady máme nový díl podcastu. Jupí, po dost dlouhý době jsem se vrátil s podcastem, ale s jednou novinkou a to je, že jsem změnil název a odteď se to jmenuje Overthink, protože se mi moc nelíbil ten název One Man Cast a více ke mně hodilo slovo Overthink, protože kdybyste mě viděli, já oversinku pořád, ale že fakt pořád. No a proto jsem to takhle přejmenoval a myslím, že to je docela pozitivní změna. My se vrneme teda na dnešní díl. Dneska to bude dost krátký díl, protože je to hlavně novém roku o tom, jaký bude celý ten rok a co plánuju, takže jdeme na to. Rok 2023 byl fakt extrémní, Uh, nazbírali jsme tam hodně zhlédnutí a odběratelů a tak. A proto uh, v tomhle roce se budu snažit dál a dál dělat tyhle ty zajímavé videa, podle mě. Uh, bohužel už dost končím s tím gamingem. Uh, je vidět, že prostě mrtvolu už prostě neoživíš, ne, ne protože... Vy víte, že jsem chtěl skončit s gamingem už nějakou dobu zpátky. Přešel jsem na videa takovýhle, pak jsem se snažil zase vrátit zpátky k těm videím gamingu a teď už to je asi definitivní konec, bohužel. Samozřejmě udělám pro vás někdy nějaký výroční díl nějaký hry, protože BeamNG vás baví, Mně už to ne, ale co bych pro vás neudělal. Ne, samozřejmě uvidíme, uh, neříkám, že to skončilo a už v životě žádnou hru se nezahrajem. Budou nějaký různý streamy určitě, budu se snažit, jako, budu se fakt snažit ten kanál posouvat dál a dál a dál a dál. A tyhle ty videa mě prostě baví. Jinak, jen tak pro info, tady ten podcast je natáčený na Sony zv 10, tak doufám, že se vám ten obraz líbí. Takže uh, rok 2024, jaký bude, to asi úplně nezjistíme. Uh, dost velkou novinkou je právě mé odhalení, který jste mohli vidět, jestli ne jste neviděli to video, můžete podívat ke mně na kanál. A jo, takže ten začátek toho roku byl dobrý. A zatím pokračuje hodně hezky. Jediný, co je takový trochu blbý, je to, že mě čekají příjmačky na střední školu a bojím se toho, že nebudu stíhat videa, proto se snažím co nejvíc přetáčet ty videa, abych vám každý týden mohl poslat minimálně jedno nový a doufám, že někdy i zábavný video. Takže se budu snažit přetáčet co nejvíc, proto jsem před chvílí tady natáčel i video o ZVE 10 c Uvidíme, jak ten content pos pospěje dál, uh, budu dělat asi i různé reakce uh, na jak tech content, tak i na to, co se děje, děje na internetu. A uvidíme, no, jako uvidíme, jaký ten rok 2024 bude. Tenhle ten rok je rok, kdy bych chtěl dát tisíc odběratel, což je jako velký cíl, podle mě. A uvidíme, uvidíme, se nám to vyvede, jestli ne, budeme pokračovat dál, to je jasný. Ale aspoň těch 500 odběratel bychom tam dát mohli. Takže mým hlavním cílem je dát tisíc a nejlíp dát i z peněžení, protože prostě peníze z toho chce mít asi jako skoro každý. Mě to baví, jo, dělám to zatím bez jakýhokoliv placení nebo něčeho takového. Je to taková můj způsob jako volného času, jako trávím taky právě tímhle. A, ale jako bylo by určitě super, kdyby to prostě káplo nějaký peníze. A aspoň bych pro vás mohl dělat víc takových tech videí, protože ty tech videa mě stojí docela dost peněz ale tak co bych pro vás neudělal samozřejmě jako to cht, jasné, nevím no jako chtělo by to nějaký peníze z toho youtube protože už to dělám skoro rok a půl a zatím jsem v dost v velkém mínusu protože pořád něco kupuju abych sám sobě udělal lepší den ale abych udělal lepší den i vám příjemně to takový super ale určitě by bylo super z toho mít nějaký peníze občas když dám na instagram otázky což tam dám teda v dost blízký době, o tom se ještě pobavíme dneska, uh, tak se ptáte na to, jestli bych chtěl YouTube dělat jako práci. A já osobně bych chtěl, jako jestli by byl youtuber, mě by to absolutně nevadilo a byl bych šťastný. Jakože to je fakt dream job, fakt můj dream job. Chtěl bych vás bavit, chtěl bych bavit samozřejmě i sebe. Určitě nechci být nějaký sobec, který by si říkal, hej, dělám ten pro sebe, jo, prostě to dělám to i nějakým způsobem pro vás, ale nějakým způsobem i pro sebe, abych se v něčem zlepšil. Teď speciálně v tom natáčení videí a v různých focení a tak. Určitě budu dělat i shorty, na, kdy budu prostě na mé do Prahy, do centra Prahy a budu tam prostě fotit. Jo, to budu dělat. A dost se na to i těším, to budu natáčet na tři, Insta 360 a budu fotit tímhletím fotákem a nebo iPhonem. 13. Pokud jste neviděli video, podívejte se na něj v kartě. Co bych vám ještě řekl? No, uh, máme tady dost velký upgrade, což je právě tenhle ten foťák, to jako jsem za něj hrozně rád. A mám v plánu si za pár měsíců koupit i trochu jiný objektiv. Tohle 16 do 50 mm, světelnost 3,5 až 5,6. Je to, má to poloměr nějakých 40 a Půl, myslím, že něco takového. Je to skvělý objektiv, ale já osobně si chci upgradenout potom. Uh, budu chodit na brigádu a pokud mi kápne něco YouTube, nebránil bych se, bylo by to super. Ale zatím to úplně tak nevidím, že bychom se k tomu dostali. Tenhle ten foták je dost velkou revolucí u nás na kanále, protože to mění úplně celý styl natáčení, jako to přijde mega hustý. A jako jsem za to rád, a, a tak no, e, potom teda, nic moc dalšího už se měnit úplně nebude, e, nevím, co ještě by se mohlo změnit, asi už fakt nic, to je hustý, tak to jsme dostihli dneska docela rychle, ještě teda, jo, mám tady jednu věc, a to je, že tohle je pro mě čtvrtý díl podcastu a chtěl bych udělat speciální pátý, mám tam takovou taký nápad a nechci vám to úplně prozradit, bude to dost souviset s tím, že nepoužiju úplně tohle studio, ale půjdu ven. Ale víc vám už říkat nebudu, jež ježišmarja, vůbec. Víc vám říkat nebudu, ale pokud chcete, můžete mi dolů tady na YouTube, pokud jste na Spotify, tak nevím, jestli jsou tam komentáře, asi ne, ale napište mi do komentářů nějaký otázky, který, na který byste se mě chtěli zeptat a... Já vás možná zmíním v tom videu a možná tu otázku použiju. Za to se mega těším. A to video bude dost náročné, ale my to zvládneme a už se na to mega těším. Takže, jo, tohle byl fakt hodně krátký díl, jo. Nevadí. Pokud vám teda nový díl, krátkej díl teda, ale nový díl z podcastu Overthink, pokud se vám teda tenhle díl líbil, nezapomeňte dát like odběr a zvoneček. A jo, běžte ke mně na Instagram, má to dole v popisku, dejte mi tam follow, mějte se, čau čau.